Dnes už je u nás takmer 1200 kilometrov tratí elektrifikovaných. K ním patří aj mnoho nových zariadení. Zastavíme-li se teď trochu u té nové techniky, nechceme tím samozřejmě říci, že technika všecko sama vyřeší. Připomeňme si však, že nákladní i osobní přeprava se několikanásobně zvýšila. Zvýšily se například i nároky na soustředění pozornosti při jízdě u řidičů lokomotiv. A tady je technika spolehlivější než lidské smysly. Na jednom zo slovenských úsekov elektrifikovanej trate vyskúšali nedávno zaujímavé automatické zariadenie. Keby vodič z únavy alebo z iných dôvodov nespozoroval návestie, ktoré znamená stoj, automatické zariadenie samovlak zastaví.